Dobrý večer. Moje jméno je Monika Granha a já jsem zde za Výbor dobré vůle nadaci Olgy Havlové. Naše nadace společně s knihovnou, Městskou knihovnou v Praze je pořadatelem tohoto dnešního semináře. Tyto semináře pro veřejnost pořádáme společně už 6. rokem a vždycky na nich přednášejí buď lékaři, se kterými spolupracujeme, nebo zástupci různých organizací a týká se to vždycky tématu, se kterým pracuje naše nadace. Já jsem moc ráda, že se nám přednáška na téma Alzheimer se podařila uspořádat. Už jsme nevěřili, že se tady potkáme, protože byť nás všechny trápí virové onemocnění COVID-19, ale jiné nemoci také neustoupily a Alzheimer je jedna z nich, které je třeba se věnovat. Já moc děkuji přednášejícím, kteří mě, já radši přečtu Čechové a Adele Fendrich Mazancové, abych neudělala chybu, se kterými spolupracujeme opakovaně. Vy jste nám přednášeli už před více než rokem, a to pro nestátní neziskové organizace. Zároveň tyto dvě lektorky jsou i autorkami velmi zajímavé knihy, která vyšla v roce 2019. A věřím, že o tom se také zmíníte, tu knihu tady vidíte. Takže už nebudu prodlužovat, předávám vám slovo a moc vám děkujeme za vaši ochotu tady se s námi podělit o vaše zkušenosti. Dobrý večer, my vás tady moc vítáme v této komorní atmosféře. Jsme rádi, že se seminář dnes mohl uskutečnit. Moje jméno je Kateřina Čechová, my se vám teda na začátku představíme. Já pracuji společně s Adélou v kognitivním centru ve fakultní nemocnici v Motole, kde se věnujeme vyšetřování a i výzkumu neurodegenerativních onemocnění a jedním z nich je právě Alzheimerova nemoc. Já jsem psycholog a biolog a věnuju se výzkumu právě tohoto onemocnění. A dneska vám trochu řeknu o tom, jak ta nemoc vzniká. Děkuji, taky dobrý večer. Katka už zmínila tedy, kdy obě pracujeme. Já navíc působím ještě na oddělení klinické psychologie. Jsem psycholog a neuropsycholog. Věnuju se hlavně neuropsychologické diagnostice a navíc i vlastně terapii v rámci hospitalizovaných pacientů v nemocnici v Motole. Dnešní seminář jsme nazvali Alzheimerova nemoc v souvislostech. A budeme mluvit o tom, jakým způsobem vlastně ta nemoc, nejenom co je, co vůbec je Alzheimerova nemoc, popíšem vám některá její stádia, jak vypadají. Potom se dotkneme toho, proč vlastně vzniká, to je ta trošku biologie, taková základní. A na konci vám ještě řekneme, jak ji diagnostikovat. To právě bude tady naše odbornice, neuropsycholožka Adéla. Tak já to posunu dál. Tohle tady máme takový obrázek z té knihy, která právě ukazuje na to bludiště, které od těch, to je takový symbolický obrázek mozku, kde vlastně vidíte tu modrou část, kdy ty cesty jsou takové jasné a přímočaré a všechno se tam jedna informace jde jednoduše dostat k druhé. A postupně, tak jak u té Alzheimerovy nemoci, vidíte, že to bludiště se rozpadá a ztrácíme ty cesty třeba k těm informacím. Tak to je takový schematický obrázek toho, jak to probíhá i u té Alzheimerovy nemoci. Ještě než budeme pokračovat tou samotnou přednáškou, tak bych chtěla organizačně zmínit, že pokud použijeme nějaký termín, kterému nebudete rozumět, nebo vůbec něco vysvětlíme nesrozumitelně, není pro nás problém, abyste se nás zeptali už v průběhu vlastně nějaké přibližně hodinové přednášky, kterou máme připravenou. Potom bude i prostor na dotazy, ale není problém, když do toho zasáhnete i v průběhu toho našeho povídání. My se budeme zájem i nějak doplňovat, takže snad to bude takové přátelské atmosféře.
Určitě, jsme tady přece jenom takový komornější atmosféře, tak není problém hned, když něco budeme říkat nejasně, zvednout ruku a ozvat se, nebo i s případnými dotazy, aby přece jenom člověk může zapomenout. My jsme na to odbornice, na to zapomínání, takže to chápem. A začneme pomalu s tou přednáškou. Ještě tedy k organizačním věcem. Jak říkala Adela, ta přednáška nebo debata je vlastně, nebo přednáška je tak na hodinu a pak budeme mít tak 20 minut na diskuzi, na otázky vaše, případně kdyby my jsme to chtěli doplnit třeba nějakými příklady z praxe. A to je asi všechno z organizace. Dobře. Tak tohle je první část. My budeme vlastně se věnovat takzvaně této části od subjektivního kognitivního poklesu po syndrom demence. Jmenuje se to takhle složitě, je to vlastně název přesně toho, jak to máme v té knize a půjdeme i trošku po schématu té knihy. Budeme mluvit o Alzheimerově nemoci v kontinu. To znamená, my tady vám chceme vysvětlit to, že Alzheimerova nemoc nerovná se demence, nerovná se stav, kdy člověk už je zcela nesoběstačný, neví, jak se jmenuje, nepoznává své blízké. To je vlastně opravdu terminální stádium, ale to onemocnění probíhá mnohem, mnohem déle a v různých stádiích. A právě to první je ten subjektivní kognitivní pokles, který vám vysvětlíme. Tady vlastně už jsme popisovali, co nás dneska čeká. Tady je takový schematický obrázek právě toho kontinua Alzheimerovy nemoci. Co je vlastně Alzheimerova nemoc? Já už jsem tady zmínila takové cizí slovo neurodegenerativní onemocnění. Co to znamená? Neuro, to jsou ty neurony, to jsou ty mozkové buňky a degenerace znamená odumírání. Neurodegenerativní onemocnění jsou charakteristické tím, že v mozku dochází k odumírání buněk. A to se u té Alzheimerovy nemoci děje. A máme několik stádií toho onemocnění, které tady máme zmíněné. V tomto grafu vidíte na téhle pomyslné ose X progresy onemocnění. To znamená od těch velmi mírných změn, od těch maličkých, nepatrných třeba změn v paměti, zapomínání, až po ty výrazné, kdy člověk už třeba má problém opravdu poznat i své blízké. Jenom k tomu mikrofonu, kdybych mluvila moc blízko nebo daleko, tak zase mi řekněte, já to neslyším tady, nebo Adel, prosím. A tady vlastně už vidíme na té ose Y vlastně i kognice, co jsou ty kognitivní funkce, to je celý balíček právě paměti, pozornosti, nějaké zpracování informací. A tady zase je ta šipka, jak se to postupně zhoršuje. Tady na začátku vidíte tu plnou čáru, která demonstruje přirozené stárnutí. To znamená, že i během přirozeného stárnutí, a to se bavíme o věku třeba 20 nebo našich 30 let, kdy postupně opravdu ty kognitivní funkce, ta naše schopnost si dobře pamatovat a naše schopnost udržet dobře pozornost, opravdu pomaličku klesá. My to dokážeme ale velmi dobře kompenzovat zase jinými schopnostmi, a pomalinku se dostáváme, ale potom, že ty změny jsou výraznější a třeba kolem nějakého 70. věku už jsou třeba obtíže nebo takové ty denodenní zapomínání častější, protože ta paměť nefunguje opravdu tak dobře jako dříve, ale neznamená to, že by člověk byl nemocný. A tahle ta přerušovaná čára vlastně ukazuje už tu samotnou nemoc. Ono totiž je hrozně důležité rozlišit to, co je přirozené stárnutí, to, co je v rámci té normy a to, co už je ta nemoc. Možná jste se někdy setkali s termínem, kterému se říká stařecká demence. To vyplývalo z mylného přesvědčení, že demence je přirozená součást stárnutí. Protože každý vlastně ve stáří, už třeba v 90 letech je na tom špatně a má vlastně už takové obtíže, je dementní. A říkalo se, no jo, on nemá Alzheimera, on má stařeckou demenci. Tak tento pojem, opravdu zapomeňte, to je z dob, kdy se nevědělo, jaká je vlastně podklad té nemoci a všichni se házeli do stejného pytle. Dneska už víme, že to onemocnění nikdy není součást přirozeného stárnutí. Může se stávat, že ve věku, kdy člověku je opravdu 90 let, tak hůř slyší,
hůř se soustředí a tím pádem nedostane ty informace tak dobře, vlastně není schopen je tak dobře ten mozek zaslechnout a uložit si je a pak tím pádem je nemůže ani dobře vybavit. Ale to neznamená, že to je demence, to je prostě přirozené stárnutí. A my máme několik těchto tři stádia. Na začátku právě mohou být ty subjektivní změny, o kterých budeme mluvit. A tam vlastně dochází už v mozku nějakým patologickým změnám, které tam být nemají. A tohleto stádium je hrozně dlouhé a hrozně nepatrné. A vy třeba vůbec nevíte ještě o tom, že ta nemoc začala. Ale může začít už někdy v 50, 60 letech, ve 40 letech, ale ty změny se dějí na úrovni vlastně jenom buněk. A člověk ještě nemá vůbec žádné obtíže. Ve chvíli, kdy začne mít nějaké výraznější obtíže, tak se z tohohle stádia postupně dostává do stádia takzvané mírné kognitivní poruchy. A to je stádium, kdy už ty obtíže třeba z pamětí jsou výraznější, ten člověk si jich všímá a všímá si toho třeba i blízké okolí. Nejsou ještě tak výrazné, aby ten člověk nebyl soběstačný. To znamená, ještě je schopný normálně pracovat, starat se o rodinu, řídit, chodit do práce, to jsem říkala, normálně fungovat. Teprve ve chvíli, kdy ty změny jsou natolik výrazné, že začínají narušovat každodenní fungování a narušují soběstačnost toho člověka a vyžaduje dennodenní péči někoho jiného, tak mluvíme o stádiu syndromu demence. Z toho logicky vyplývá, že většinu toho onemocnění, jako nejdelší stádium, přece jenom je spíše ta mírná kognitivní porucha a to preklinické stádium, než ten samotný syndrom demence, o kterým ale se často povídá víc než o těch ostatních. Ale vzhledem k tomu, že teď se snažíme diagnostikovat co nejdříve to onemocnění s cílem toho, že až bude nějaká dobrá dostupná léčba, tak bude potřeba jí právě dát v těchto velmi, velmi časných stádiích. Já bych vám chtěla říct pár slov o takzvaném subjektivním kognitivním poklesu. Jedná se o v tuto chvíli spíše stále ještě jakový výzkumný koncept. Pozornost se na něj, výzkumníci na něj směřují v poslední asi tak 15 letech a proto není jako pro to běžné každodenní užití v ordinaci lékaře prozatím tolik významný, ale výzkumně se jim tedy zabýváme. Jedná se o vlastně jakési stádium v rámci tedy toho preklinického stádia, kdy ten člověk už sám subjektivně nějak vnímá nějaký pokles té své kognitivní výkonnosti. Říkáme, že pacient sám ví, ale lékař ještě neví. Tak trochu nadneseně teda. A když takového člověka vlastně vyšetříme těmi testovými metodami, zajímá nás tedy ta jeho kognice, tak zjistíme, že ty jeho výkony jsou úplně normální, jako bychom očekávali vzhledem k jeho věku a vzdělání. Takže opravdu objektivně my nenacházíme žádný deficit v té výkonnosti, ale pacient už subjektivně vidí, vnímá, že došlo k nějakému zhoršení oproti tomu, jak fungoval dříve. A tady na tom obrázku vidíte, že jenom velmi malá vlastně část pacientů se subjektivními stížnostmi má opravdu neurodegenerativní poruchu typu Alzheimerovy nemoci. Podle rozsáhlého výzkumu asi 30 000 lidí, který byl proveden, bylo zjištěno, že asi 2 až 3 pacienti ze 100 v průběhu několika let vyvinuli tedy syndrom demence při Alzheimerově nemoci. Ostatní pacienti nebo ostatní probanti v tomhle výzkumu měli také tedy ty subjektivní stížnosti, ale byly to stížnosti, které bychom vysvětlili například nějakým zhoršením v prožívání, depresivní poruchou, úzkostma, kde se právě taky to vnímání toho zhoršení té své výkonnosti může projevovat. Nebo bychom to mohli vysvětlit právě tím přirozeným stárnutím, jak jsme na tom grafu viděli, tam dochází k pomalému zhoršování. A nebo to může být jenom nějaké období zhoršeného stresové období a nějakého přetížení.
Ale opravdu tedy z té výzkumu vyplývá, že u některých lidí toto stádium je začátkem té Alzheimerovy nemoci. Já bych jenom doplnila, jestli můžu, ty subjektivní kognitivní poklesu. Já teda zůstanu sedět, možná to bude pohodlnější. A jenom v praxi to vypadá tak, že vlastně občas se lidi bojí přijít na to vyšetření. A když sami začnou vnímat vlastně nějaké obtíže, ale ty obtíže už je vlastně takovým způsobem obtěžují, že vyhledají pomoc toho lékaře. Protože kdybychom se zeptali na ulici, kohokoliv, komu je 60-65+, jestli má nějaké potíže s pamětí, tak většina lidí řekne, že ano. A to už je vlastně ten subjektivní kognitivní pokles. Ten se vlastně definuje jenom na základě toho, že já si stěžuju na svoji paměť. Ale když už přijde k tomu lékaři a opravdu si stěžuje a vyhledá ho a my uděláme nějaké vyšetření a všechny testy jsou v rámci normy, jsou úplně v pořádku. Vlastně i mozek má na rezonanci úplně čistý, tak neřekneme, jo, tak to jste tady zbytečně a běžte domů, ale naopak řekneme, to je dobře, že jste přišel, my teď vidíme aspoň nějaký ten stav, který je teď v pořádku a chceme vás tady mít ve sledování a většinou ty lidi přijdou buď za rok nebo za dva, aby jsme viděli, jestli se v čase něco změnilo nebo ne. Ale právě víme, že už u těch lidí je riziko, že rozvinou právě další ta stádia, že není nikdy na škodu k tomu lékaři přijít. A to další stádium, o kterém jsem trošičku se zmínila, je to stádium mírné kognitivní poruchy. Znamená to, že jednak je přítomná nějaká kognitivní porucha. To znamená porucha paměti, porucha pozornosti, porucha třeba zpracovávání informací. My na to máme takové rozsáhlé testy, o kterých budeme trošku mluvit. A právě už na těch testech my jsme schopni zjistit, že v nějaké oblasti už ten člověk selhává, když se podíváme ve srovnání s člověkem, který je stejného stáří, stejného vzdělání. To znamená, že už je to vlastně pokles vůči přirozenému stárnutí. Tak jak jsme viděli ty grafy, tak už vlastně vidíme, že ten pokles je výraznější, než bychom čekali u člověka, který zdravě přirozeně stárne. Že to je to, co je důležité. Potom je důležité to, o čem jsem mluvila, že ten člověk si taky stěžuje většinou na ty své obtíže. Teď se kouknu, co my tam vlastně máme. Jo. Že to je zachytitelné těmi testy, to jsem říkala. A právě ty obtíže jsou sice už výraznější, ale ne natolik, aby narušovaly tu soběstačnost. To znamená, to jsou většinou lidi, kteří normálně vykonávají třeba i vysoce postavené povolání, jsou lékaři, jsou normálně třeba právníci nebo i v normálním zaměstnání, nemají prostě zatím problém. Ale je důležité, že už my jsme schopni to poznat těmi velmi citlivými testy. A ještě bych dodala, že i toto stádium se může objevovat u různých jako nemocí. Není to mírná kognitivní porucha, není stádium, které znamená, že pacient trpí Alzheimerovou nemocí, ale i u řady různých neurologických onemocnění toto stádium pozorujeme. Například u Parkinsonovy nemoci nebo u pacientů, kteří prodělali cévní mozkovou příhodu. Je toho opravdu jako široká škála těch nemocí a nedá se říct, že jenom podle tohohle neuropsychologického vyšetření, podle vyšetření té výkonnosti, víme, že se jedná o tuhle nemoc. Jo, to potom uvidíme ještě dál, kde budeme popisovat, jak přesně to celkové vyšetření pacienta vypadá. V podstatě by se to dalo trošku přirovnat třeba k horečce nebo teplotě, jo, že máme buď normální tělesnou teplotu a ta se postupně zvyšuje do nějaké horečky až do nějaké extrémní horečky a my tady vlastně mluvíme o nějakých stádích té horečky, ale pak samozřejmě musí ještě nastoupit další vyšetření, aby řekli příčinu té vysoké teploty. A my se bavíme, že jsou nějaké poruchy právě paměti a teprve potom v diagnostickém procesu se budeme bavit o tom, jakým způsobem pak hledáme tu příčinu, to znamená, jestli je to kvůli Alzheimerově nemoci nebo jiným onemocněním. Tak a abyste si konkrétně dokázali představit, co znamená to stádium té mírné kognitivní poruchy,
Tady je popsaných 5 takzvaných základních kognitivních funkcí. Vlastně kognitivní neboli poznávací funkce, to jsou funkce, které nám umožňují jako poznávat a chápat ten svět kolem nás. A při narušené kognitivní výkonnosti jsou právě buď jedna z těchto funkcí, anebo i klidně všechny tyhle funkce narušené. Rozlišujeme paměť, soustředění, zaměřenou pozornost, řídící funkce, nebo někdy se můžete potkat s označením exekutivní funkce, řeč a jazyk a 5. zrakově prostorové funkce. A vlastně narušení jedné z nich anebo více z nich může způsobovat takové problémy, jako je například, že pacient nebo člověk zapomíná termíny schůzek u lékaře, zapomíná události, které se staly v průběhu posledních dnů. Zpočátku to jsou třeba nějaké nevýznamné události, ale později to jsou třeba i oslavy narozenin nebo různá jako důležitá setkání, která v posledních dnech proběhla. Zapomíná obsahy rozhovorů a proto je, určitě znáte takový ten typický projev, kdy člověk se opakovaně ptá na stejnou otázku. Je to proto, že prostě tu odpověď, ten obsah toho, co bylo řečené, prostě zapomněl, protože nedokázal tu informaci uložit do paměti. Když vidíme, že v případě, že je narušena koncentrace pozornosti, soustředění, tak to může vypadat tak, že pacient vlastně nebo člověk zapomíná, kam si třeba položil věci, protože nebo když odchází z bytu, tak si zapomene vzít peněženku, klíče, je vlastně takový zbrklejší a nesoustředí se, nedokáže se koncentrovat na tu činnost, kterou potřebuje udělat. Když jsou narušené řídící, exekutivní funkce, tak to můžeme pozorovat v tom, že má člověk problém třeba připravit si léky, může mít problém například začít třeba nějakou činnost a zůstat u ní. Vlastně těká jako z jedné myšlenky na druhou, odchází od toho, nedokáže se k tomu už vrátit a dodělat to. Zapomíná i, co chtěl dodělat. Když je narušena ta kognitivní funkce, kterou označujeme jako řeč a jazyk, někdy ve zprávách třeba můžete vidět takzvané fatické funkce, tak to typicky se projevuje tím, že člověk má problém najít nějaké specifické slovo, vybavit si nějaké slovo, pojmenovat nějaký předmět, často to opisuje typu to kulaté, to oranžové, myslí tím třeba pomeranč. A taky u některých pacientů můžeme vidět, že ta slova komolí, přehazuje písmenka, nebo ten jeho projev vlastně ztrácí gramatickou podobu, vytváří někdy i nová slova, protože prostě to specifické slovo nedokáže v té paměti najít, tak si vytváří nějaká svá vlastní nová slova. A narušení zrakově prostorových funkcí, to se může projevovat v běžném životě například tím, že člověk ztrácí schopnost odhadnout nějakou vzdálenost, zorientovat se v prostoru nebo vlastně poznat i to místo, kudy často jako prochází a najednou v něm začíná bloudit, protože se tam neorientuje, může se až začít vlastně ztrácet potom v těch pozdějších stádiích. Jenom my jsme k tomu doplnili kritéria, které jsou taky důležitá pro tu mírnou kognitivní poruchu. A to je, že všímá se jich blízké okolí. To znamená, pacient většinou přichází buď sám, že ty změny vidí, anebo si jich také všímá blízké okolí. To znamená, buď to může být partner, nebo děti, rodiče, anebo lékař. I lékař prakticky si někdy všimne dřív. Projevují se v běžném dni, to znamená, není to vázané třeba jenom na nějakou stresovou situaci, jenom na nějakou oblast, ale opravdu to narušuje to každodenní fungování. A jsou nově vzniklé
časté a progredující. To znamená, že se většinou ptáme na to, když se třeba Adéla mluvila o té poruše prostorové orientace, tak se bavíme o tom, a je to něco, co je teď nového, co se vlastně u vás objevilo třeba v posledním roce, dvou, anebo je to něco, co bylo celoživotně přítomno. To je velmi důležité. Takže nás zajímá to, co je nově vzniklé, protože někdo má třeba obtíže určitého typu opravdu celý život. No, konkrétně třeba mě napadá, že zorientovace v mapě. To se často slýchávám a to je něco, co někdo může mít jako celý život. Jo, a vlastně není to žádná nově vzniklá progredující porucha, takže to vůbec není symptom, který by naznačoval nějaký potíže v těch zrakově prostorových funkcích. Určitě. A jsou časté, to právě souvisí s tím, že to se nestalo jenom jednou, že to byla třeba nějaká epizoda, kterou bychom mohli vysvětlit třeba i zvýšeným stresem nebo zvýšenou únavou. A progredující znamená, že se v čase zhoršují. Na to se většinou ptáme, jestli se ta obtíž objevila v posledním roce, dvou a jestli se v čase zhoršuje. A někdy je tam i taková další zajímavá nebo důležitá otázka, je porovnání s vrstevníky. Když se ptáme, je to stejné, jako to mají vaši přátelé vrstevníci, anebo je to horší. Protože když už člověk referuje, že je to opravdu výraznější, horší, než to mají jeho vrstevníci, tak je to zase něco, co je pro nás důležité. Tak a ještě teď zastavíme u role kognitivní rezervy. Tohle tady mám napsané, mám říkat ještě já, teda, když to koukáš. A role kognitivní rezervy. Co je to kognitivní rezerva? Jak jsem zmínila, když teď, jak se to mají stejně ty vrstevníci, tak není to vždycky úplně nejlepší vodítko, protože ty vrstevníci to mohou mít samozřejmě úplně jinak a neznamená to, že se tím můžeme oddechnout. Role kognitivní rezervy. Co je to kognitivní rezerva? To si můžeme představit jako takovou zásobárnu, kterou máme v mozku, takovou rezervu, ze které můžeme čerpat právě, když je člověk nemocný nebo mu začíná nějaká nemoc. A tu rezervu si budujeme během celého života. A budujeme si ji zejména nějakou činností mozku. To znamená, patří tam třeba i vzdělání. Člověk s vyšším vzděláním bude mít pravděpodobně vyšší kognitivní rezervu. Člověk, který dělá nějakou vysoce náročnou práci, kde se musí pamatovat, kde musí mluvit, kde musí spoustu informací se pořád učit, tak zase buduje si takzvanou kognitivní rezervu. Ale to může dělat člověk, který si čte, který je zapojen v různých aktivitách. Určitě tam bude patřit i vlastně sport trochu, protože ovlivňuje taky funkci mozku. A i vlastně takovéto terciální vzdělávání, jsou třeba univerzity třetího věku, tak se ukazuje taky, že si tím vlastně stále budujeme nějakou tu kognitivní rezervu. A ta potom, když se podíváte zase na ten graf, tak jsou lidé teda s vysokou kognitivní rezervou, to znamená mají jako velkou tu zásobárnu, a lidi s nízkou rezervou. A tady vidíme progresy onemocnění. A je vlastně zajímavé, že ten člověk, který má vysokou rezervu, tak u něho se to onemocnění projeví mnohem později. Neznamená to, že se neobjeví. Není to právě takový, jak se člověk myslí, a vysokoškolský profesor, ten nebude mít nikdy demenci. Tak to tak není. Ale on ji velmi pravděpodobně rozvine až v mnohem vyšším věku. To znamená, že třeba do 80, do 90 let bude vlastně víceméně bez obtíží. A bude to kvůli tomu, že velmi dlouho bude čerpat z té rezervy. To znamená, když ty klíčové neurony, ty buňky začnou odumírat, tak je začnou nahrazovat i jiné, které tam vlastně třeba do té doby byly jenom opravdu taková zásobárna. Akorát, že je zajímavé, že ty lidé, kteří takhle mají tu vysokou rezervu a začne jim to obtíž, tak taky to onemocnění pak velmi rychle progreduje. To znamená, že oni vlastně to stádium té mírné kognitivní poruchy do toho syndromu demence mají velmi rychle. A ten člověk s tou nízkou kognitivní rezervou, tím, že tam jakoby nemá ten záchranný polštář, tak vlastně ta nemoc zasáhne hned ty klíčové mozkové buňky. A ten deficit u něj bude mnohem dřív, mnohem dřívějším věku, třeba v 70. místo u toho s vyšším vzděláním v těch 90. Ale potom i ten průběh bude pomalejší. A oni se v podstatě potkají ve stejný moment, akorát, že u toho člověka s tou nízkou rezervou
to vlastně začne mnohem dříve ty obtíže a bude třeba potom v tom stádiu té nesoběstačnosti mnohem dál. Ta motivace, proč si budovat tu kognitivní rezervu, je třeba ta, že tenhle člověk se vůbec třeba nikdy nedožije ani té nemoci. Protože by se mu rozvinula třeba až ve 110 letech. A to třetí stádium Alzheimerovy nemoci je tedy takzvaný syndrom demence. Já bych teda chtěla tím pádem zopakovat, aby bylo jasné, že demence tedy není nemoc. Demence je stádium, které vlastně označuje několik symptomů, zaštiťuje vlastně několik symptomů, které člověk má. A je to stádium, které doprovází nějaké onemocnění. Těch onemocnění, která způsobují syndrom demence, je velmi mnoho. A řada z nich je minimálně léčitelná. Některé dokonce i můžeme jako vlastně zcela vyléčit. Jsou tu některé nemoci jako somatického systému, některé tělesné nemoci, metabolické zejména, které třeba můžou způsobovat až takhle těžkou kognitivní poruchu. Ale tedy pokud zůstáváme u toho tématu neurodegenerativních nemocí, tak ty jsou v tuto chvíli nevyléčitelné. Takže syndrom demence je tedy deletrvající, nově vzniklé narušení kognitivních funkcí, syndrom demence u Alzheimerovy nemoci, které je už tak hluboké, že ovlivňuje vlastně celého toho člověka, ovlivňuje všechny jeho schopnosti. Takovou pomůckou pro vysvětlení toho syndromu demence je kritérium ABC, kdy ty písmena vlastně představují vlastně první písmeno té oblasti, která je narušená. A představuje aktivity denního života, je to z angličtiny, activity of daily living. B znamená, zastupuje tedy chování z anglického behavior a C znamená porucha právě kognitivních funkcí z anglického cognition. Jsou to vlastně symptomy, které, když jsou narušené, tak mluvíme o syndromu demence. Dochází, tedy vypadá to tak, že ty kognitivní porucha kognitivních funkcí je tak hluboká, že narušuje každodenní život člověka, zasahuje do jeho soběstačnosti, do schopnosti postarat se sami o sebe. A stejně tak u většiny pacientů je ta porucha chování tak hluboká, že ovlivňuje právě soběstačnost a schopnost postarat se teda sám o sebe. Takže ve chvíli jsou teprve naplněny vlastně všechny tři tyhle kritéria, tak teprve pak mluvíme o tom syndromu demence. Přesně tak. Tak, ještě přemýšlím, že vlastně my tady máme to vysvětlení, že to je déle trvající vzniklé narušení kognitivních funkcí a to je právě specifické pro ty neurodegenerativní choroby, ale pro spoustu jiných neurologických onemocnění to nemusí být déle trvající, ale může to být nově vzniklé narušení kognitivních funkcí, které je tak hluboké, že ovlivňuje tu soběstačnost a to je ten rozdíl, bych znova teda pojmenovala. Tak a to, co je důležité u syndromu demence, jsou takzvané neuropsychiatrické příznaky. Je to vlastně takový zaštiťující pojem pro všechny změny, které se právě odehrávají na úrovni chování a prožívání. Vlastně realita je taková, že narušení těchto neuropsychiatrických příznaků je většinou mnohem patrnější a pro pacienta, ale i hlavně jeho blízké a pečovatele. Je to vlastně mnohem náročnější než to samotné narušení kognice. Ty změny na úrovni chování a prožívání bývají náročnější
Ale na druhou stranu je pravda, že jsou snadněji farmakologicky i nefarmakologicky ovlivnitelné. Dají se teda léčit, ale kdy se dají i vyléčit. Což je to pozitivní stránka teda věci, protože porucha těch kognitivních funkcí se vyléčit u téhle nemoci nedá. Abych byla konkrétní, co si pod tím představit, tak mezi ty neuropsychiatrické příznaky nejčastější patří deprese a úzkosti. To jsou, předpokládám, že se s tímhle pojmy jste se už setkali. Vlastně ty depresivní příznaky, to jsou projevy, kdy pacient prožívá nějaký smutek, vlastně černé myšlenky, někdy může mít i myšlenky jako na konec života, na sebevraždu, ale zároveň je důležité si říct, že se mohou ty depresivní prožitky projevovat například i s zhoršeným spánkem. Ten spánek ztrácí nějakou svoji občerstvující funkci, že člověk je unavený i nejenom večer, ale i ráno, prostě si neodpočine. Úzkosti, pojem taky známe, a úzkosti se projevují jak na úrovni toho psychického prožívání, že člověk má nějaké nevysvětlitelné strachy, jako nemá žádný podnět, který třeba ten strach způsobuje, ale prostě to tam je, anebo se může projevovat také na úrovni toho těla, třeba zrychleným bušením srdce, zrychleným dýcháním, pocením, nebo i vlastně peristaltikou změněnou. To jsou takové ty typické úzkostné projevy, které taky určitě jste už slyšeli. A to, co je méně známé, tak je neklid, někdy také označovaný jako agitovanost. To je takový pojem, který zaštiťuje jak psychomotorický neklid a zároveň taky zaštiťuje takové projevy vlastně nějaké agresivity, verbální, ale i jako někdy i tělesné agresivity, kterou ty pacienti se syndromem demence mohou taky mít. A pro okolí vlastně jsou nevysvětlitelné nebo hůř vysvětlitelné. Rodina jako těžko chápe, proč je ten jejich nejbližší jako nepříjemný, neklidný, proč na ně útočí, hádá se, hašteřivý. To prostě může být jako projev těch změn na úrovni mozku, k kterému už u něho došlo. Další, o čem bych zmínila se, jsou takzvané halucinace a bludy, to jsou psychotické teda projevy, které ale také můžeme u těch pacientů vidět. Halucinace jsou změny ve vnímání, člověk může mít pocit, nebo může být přesvědčený, že ne pocit, ale přesvědčený, že vidí něco, ale ve skutečnosti my víme, že to tam není. Někdy se může mluvit o takzvaných pseudohalucinacích, kdy člověk vlastně má pocit, že tam něco vidí, ale dokáže si racionálně ještě uvědomovat, že to tak není, že vlastně to vůbec nesedí do reality. Bludy, to jsou potom poruchy myšlení, které taky můžeme pozorovat, člověk je jako přesvědčený o nějaké věci a je to vlastně nevyvratitelné, protože to jeho myšlení je tím tak zahlcené, že jako není možné jako to vyvrátit, ani to nelze doporučovat, protože to naopak může vést k té agresivitě a zhoršit to ty další projevy jako neklid a podobně. A to, co je velmi časté, je narušení schopnosti regulovat sebe sama. Je to z toho důvodu, jak jsme už zmínili, že jsou narušené takzvané řídící exekutivní funkce. A to se projevuje nejenom v kognici, ale i v tom chování. Člověk vlastně má problém regulovat svoje impulzy, svoje potřeby. A pro okolí jako to může být velice jako obtížně pochopitelné, proč například ten člověk má potřebu nezvladatelně se přejídat, nebo jíst jenom určité potraviny, nebo třeba mluvit vulgárně. To všechno jako je úplně běžné v tomhle stádiu a je to z důvodu toho, že mozek v některých oblastech už je tak narušený, že člověk není schopný vlastně tohle
regulovat a pohlídat si sám. Ještě bych zmínila, že neuropsychiatrické příznaky má v tom stádiu syndromu demence každý druhý člověk. Je to opravdu velmi častý problém a je dobré vlastně o tom mluvit, o tom všechno popisovat tomu lékaři, protože tyhle věci jsou poměrně jednoduše farmakologicky i nefarmakologicky ovlivnitelné. A ještě se dotknem takzvaného náhledu na ty obtíže, protože možná z praxe nebo jako od svých blízkých, jestli jste někdo měl v rodině toto závažné onemocnění, tak jste možná viděli, že jsou pacienti, kteří popírají to, že mají nějaké obtíže. Říkají, mě nic není, vy ze mě děláte blázna. A to souvisí právě s náhledem na to onemocnění. Tady zase máme jakýsi graf, kde je znázorněna zase ta mírná kognitivní porucha a syndrom demence. A ono vlastně, tenhle takzvané obrácené U trošku kopíruje ta schopnost náhledu na vlastní onemocnění. To znamená uvědomovat si to, že jsem nemocný, uvědomovat si ty symptomy a přiznat si je. A většinou na začátku toho onemocnění, jak jsme se bavili vlastně u toho subjektivního kognitivního poklesu, tak to je samozřejmě to základní, že si člověk uvědomuje ty změny. Jak ta nemoc postupuje, tak ten člověk si je uvědomuje, ví o nich, případně jak se zhoršují, tak si je samozřejmě začínají uvědomovat i ty blízký. Ale v nějaký moment se to začne trochu měnit. Nejdřív si je uvědomuje, začne se je s nimi znepokojovat, to znamená obtěžují ho, ale pak najednou se dostává do stádia, no, může se dostat do stádia, kdy si je uvědomuje, ale je vůči ním takzvaně lhostejný. To znamená, že říká, no jo, trochu zapomínám, ale to mi nevadí, to má v podstatě každej. A to je už jakési stádium toho onemocnění, kdy vlastně nemám k tomu ten pravý jakoby emoční doprovod. To někdy jsou i pacienti třeba s Parkinsonovou nemocí, který opravdu nemůžou skoro chodit, ale říkají, mě to nevadí, to je jako v pohodě. Ale opravdu je to projev toho onemocnění, že nemají ten doprovod těch emocí k něčemu, kde bychom je přirozeně čekali, protože přece jenom, když člověk má obtíže s pamětí, několikrát zapomene za týden schůzku, tak je přirozené, že ho to nějakým způsobem emočně zasahuje. A pak to pozdější stádium, které se láme někde kolem, takové jako pozdní mírné kognitivní poruchy, kdy ty obtíže jsou docela výrazné a syndromu demence, nastává moment, kdy ten člověk zcela ztrácí náhled na to onemocnění. Ten termín se jmenuje anosognózie. Je to takové složité slovo, ale je to spojené s gnosis, poznání, nosos, nemoc a je bez. Takže je to bez poznání vlastní nemoci. A je to takové právě ten moment, kdy ten člověk začne popírat, že mu cokoliv je. Přestože takhle přijde k nám na vyšetření pacient, my se ho třeba zeptáme, kolikátého dneska je, protože se ptáme na orientaci, třeba v čase, on nám řekne, jo, to vůbec nevím, asi je, já nevím, březen, a řeknu, dobře, a jaký rok? On mi řekne třeba 95. A když ho vlastně i konfrontujeme s tou chybou, což teda na neuropsychologii neděláme, tak nad tím mávne rukou a řekne, jo, tak jsem se splet, to je vlastně v pohodě, mně nic není. To jenom ta rodina mě pořád otravuje a chce, abych přišel k tomu doktorovi, ale já žádný obtíže nemám. A vlastně i v těch testech, i když velmi selhává a třeba z 15 slov nám vybaví 2-3, tak stejně říká, já žádný problémy s pamětí nemám. Takže to je to stádium, kdy už člověk ztratil vlastně náhled na to své onemocnění. A říkám to kvůli tomu tady, že je důležité si uvědomit, že je to opravdu projev té nemoci. Není to, že by to ten člověk popíral, nebo nás chtěl naštvat, nebo nějak manipuloval, ale opravdu je to důsledek těch patologických změn v tom mozku v důsledku toho onemocnění. A teď ještě tady máme nějaké příklady, taky vlastně z té naší každodenní praxe, kdy vám chceme ukázat, jak to teda ještě může vypadat. A ta otázka je teda, když si představíme, proč tohle dělá. Úplně běžně prostě nám říká rodina, že ten jejich blízkým neustále pořád pokládá stejnou otázku.
A vlastně to vysvětlení jako je, že možná prostě ty otázky, které už říkal, tak si je vlastně vůbec nepamatuje. Vůbec si nepamatuje, že už tuto otázku jednou položil a teď se jenom opakuje. A, nebo nám říkají, prostě on vůbec jako nevnímá, on vůbec neslyší, co jsem prostě řekl. My jsme se na něčem domluvili a on to prostě vůbec jako neudělá. V případě, že má narušenou schopnost koncentrovat svoji pozornost a zaměřit se na to, co mu říkáme, tak on to prostě možná nestihl jenom zaregistrovat. Já ho něco poprosím. Je to fakt důležitý. Prostě řekneme si to, řeknu to třeba třikrát, aby to opravdu věděl. A vidím, že mě poslouchá, že se koncentruje, že ta pozornost tam je, ale stejně prostě to neudělá. Jako opět to přehlíží, jako ne, je mu to jedno. A ta odpověď může být, že možná má prostě narušenou řeč, že možná už jako nerozumí prostě těm pokynům a těm prosbám, protože ta oblast těch fatických funkcí, toho řeč a jazyk je prostě narušená. To narušení té řeči se taky může projevovat tím, že my slyšíme, já vůbec nevím, co říká, já vlastně nerozumím, to jsou to komolí slova, říká jiná slova, vymýšlí slova, on prostě možná už nedokáže ty přesný výrazy jako v té svojí paměti, v tom svém mozku najít a snaží se něčím nahradit. Nebo on byl vždycky takový klidný a teď se rozčílí hned na jakýkoliv podnět, byť jenom malý. Já to vůbec neznám, to je jeho osobnost, ten člověk se úplně změnil, já ho vůbec nepoznávám. A možná jde vlastně jenom o to, že už jsou narušené ta oblast těch řídících funkcí a ten člověk už nedokáže kontrolovat ty svoje impulzy a ztratil takovou jako brzdu v projevu těch svých emocí. Na druhou stranu to taky může vypadat tak, že nejenom, že se rozčílí, ale rozpláče, že je smutný, jako na sebe menší podnět ho rozesmutní. Možná je strápený, možná je strápený z té situace, co se mu děje, že vnímá, že ta jeho výkonnost je úplně jiná, že se třeba to opravdu vnímá, že se změnil. Možná má depresi nebo úzkost. A ta schopnost vlastně korigovat to svoje chování, my můžeme slyšet, já se za něj stydím ve společnosti. On je sprostý, vůbec říká věci, které si může myslet, ale přece nemůže na veřejnosti říkat. My říkáme, že možná prostě ztratil schopnost tohle už korigovat. Možná ztratil schopnost jako být společenský a korigovat ty svoje projevy. Vždycky dobře jedl. A teď večer v 10 hodin otevře lednici a sní všechno, co tam najde. Všechno sladký, já pořád něco kupuju. Znova říkáme, že to může být právě ztrátou tý schopnosti ovládnout jako tyhle impulzy a ty svoje ty potřeby, které prostě v tu chvíli aktuálně cítí. Vše odmítá. Nemůžu se s ním domluvit. Chci pro něj to nejlepší, chci mu pomoct. Tady může být například, to je jenom takový příklad, že pacienti, jak se dostávají vlastně do toho stádia, kdy jako třeba už nepoznávají to okolí, vidí nějakou změnu v sebe sami, tak tyhle může to doprovázet jako silný pocity strachu, úzkosti a může se prostě bát. A nebo když ty jejich projevy jsou plný křiku a pláče, tak vždycky ráda upozorňuji na to, že je taky dobré jako nezapomenout na tu somatickou stránku, zjistit třeba, jestli ho něco nebolí, jestli nemá nějaké tělesné potíže, které už neumí vlivem té své kognitivní poruchy korigovat nebo vysvětlit. Je agresivní, možná nerozumí, co se kolem něho děje. A to všechno může být právě projevem té kognitivní poruchy. Tak, děkuji. A dostáváme se k další části. Budeme to muset zjednodušit, zrychlit. A tady vidíte obrázky mozku. Nám už to přijde takové kliše, ale nevím, kolikrát jste viděli mozek v téhle jeho přirozené podobě. Tady vlevo
Asi každý dokáže říct, který z těchto mozků je zdravý a který ne. Ano. Tak, tady vlevo vlastně vidíme celý ten mozek, tady vidíme takový ten koronární řez, takhle průřez teda tím mozkem, na který vidíme potom trošku méně detailně na magnetické rezonanci. A tady teda vidíte krásný, zdravý, jaký plný mozek, který bude nějakého mladého člověka, kde teda ta tkáň opravdu nikde nechybí. A tady vidíme velmi už nemocný mozek, který je takzvaně atrofovaný, to znamená, to jste někdy slyšeli, atrofie svalů třeba, i to vlastně znamená, prostě, že tam jsou odumřeny ty mozkové buňky. A on samozřejmě v rámci přirozeného stárnutí taky vypadá trošku smrsklý, ale to je spíš, že ztrácí objem a ne ty svoje buňky. A jenom bychom se tady rádi dotkli právě toho, co je ta Alzheimerova nemoc z hlediska té své podstaty. A tady mám takový graf, obecné schéma právě těch neurodegenerativních onemocnění, které vypadá tak, že na začátku, úplně na začátku máme, že jo, v mozku máme ty buňky a ty buňky se skládají mimo jiné z proteinů, které mají strašně důležité funkce, hlavně pro metabolismus a pro funkci jakékoliv zdravé buňky. A aby ten protein mohl dobře fungovat, tak potřebuje nějaký správný tvar. A on vlastně funguje na takovém principu, někdy se říká zámek a klíč. A ve chvíli, kdy ten protein má špatný tvar, tak vlastně nemůže fungovat. To znamená, jako kdybyste si představovali zkroucený klíč, tak taky s ním neodevřete dveře. A bohužel u některých nemocí se tyhle ty proteiny právě formují do takových patologických špatných tvarů, kterým vlastně ztrácí svou funkci. A oni se začnou v té buňce hromadit. Oni tam nemají co dělat a vytvářejí tam vlastně odpad. Je to normální buněčný odpad, tomu říkáme. A tím, jak se tam hromadí, tak ta buňka neví, co s ním. A v té buňce vždycky musí být všechno vyrovnaný. A když tam má prostě bordel a odpad, tak vlastně začne časem přestane fungovat správně. Začne se narušovat ten její metabolismus a začne odumírat. A to, kde potom odumírá, tak vlastně začne odumírat víc a víc a všechny ty ostatní buňky kolem a právě nastává ta atrofie, to už je taková ta výraznější změna celé té tkáně mozkové a podle toho, kde k tomu dochází, v jaké oblasti toho mozku, tak vidíme příslušné projevy nemoci. Jenže tohle je stádium, kdy většinou pacient přichází do nemocnice za lékařem, nebo když si toho začne všímat okolí. Ale ta cesta od této chvíle do této chvíle je strašně dlouhá. Typnete si, jak dlouho trvá, než máme opravdu první příznaky onemocnění. A kdy začíná ty první patologické změny, kolik let to tak je? No, ale trošku jsem o tom mluvila na začátku. Ano, je pravda, že ta rezerva to ovlivňuje, ale ta rezerva spíš ovlivňuje právě to, kdy se objeví ty klinické projevy, ty první poruchy paměti. Ale většinou ty patologické proteiny už tam jsou stejně dlouho, akorát, že zasahují potom tu zásobu a ne přímo ten cíl. A dneska se už to bere tak, že je to nějakých 20 až 30 let. To znamená, když typicky vlastně Alzheimerova nemoc s pozdním nástupem je po 65. roku života, tak já ve svých 33 už vlastně můžu mít první změny těch mých proteinů, přestože ještě dalších 20 let budu nebo 30 bez problému fungovat. Což je opravdu děsivé, ale to je prostě ten moment, kdy vlastně všechna ta dneska věda se snaží dostat do toho, aby jsme to tady zjistili a tady dali ty první léky a tady to vlastně zastavili, dokud vůbec tam nemáme moc narušených těch buněk. A tohle teda souvisí s tím kontinuem. Například. Ne. Jo. Dobrý. No ty proteiny, to máte vlastně v buňkách jako miliardy různých těch proteinů. A většinou
oni už jsou nějakým způsobem konfigurovaní a mají nějakou funkci, to znamená třeba přenášejí jeden protein přes jinou buňku, podílejí se na rozmnožování. A ve chvíli, kdy někdy je to dané geneticky třeba, vyloženě geneticky, že se někdo narodí s tím, že mu tam chybí část toho proteinu, prostě se tak narodí a vždycky už ten protein pak nebude mít tu funkci, protože má špatný tvar. To se bavíme opravdu o těch buňkách, nebavíme se o tom, když něco jíme. Ale máte pravdu, že třeba i jídlo, kdyby jsme brali třeba nevím, nějaké toxické jídlo, tak může změnit tvar těch proteinů. Když byste byla exponovaná třeba rentgenu velmi často, tak rentgen udělá mutace zase u těch proteinů a tím pádem taky změní jejich tvar a udělá tam nějakou neplechu. Takže jestli jsem vám na to odpověděla, jo, jde o to, že opravdu my problém je v tom, že my opravdu nevíme, proč ty patologické proteiny vznikají u Alzheimerovy nemoci. A zároveň ani nevíme, proč vznikají v těch určitých oblastech. Každému to vzniká trošku jinde. A to je předmětem i těch našich výzkumů. Takže tady jsem chtěla jako zdůraznit, že vždy se jedná o nemocnění a vždy se v čase zhoršuje. Tady je vlastně jenom takový schematický obrázek nějakého neuronu, to je ta nervová buňka a tady je tělo, kde jsou právě ty proteiny, které se tvoří a oni potom takhle spolu přes ten výběžek komunikují s těmi dalšími neurony. A ve chvíli, kdy vlastně se tam hromadí ty proteiny špatné, tak tahle ta komunikace mezi těmi neurony, mezi těmi nervovými buňkami se ztrácí. A tím pádem, protože to je základ toho, jak myslíme, je tahle ta komunikace mezi těmi spojeními, tak tím, jak se ztrácí, tak vlastně ztrácíme i tu schopnost nějakým způsobem dobře fungovat. Ono je to strašně abstraktní samozřejmě, když si, jako, jak si člověk představí, jak to, že v tomhle je paměť, že jo? Jako, jak to, že tam je jméno mých vnoučat a všechny mé vzpomínky, ale nějakým způsobem to všechno máme chemicky zakódované v mozku. Nebo to si aspoň myslíme. Tak a tady, jak jsme se bavili o těch projevech toho onemocnění, tak tady je takový schematický znázornění mozku. A my ho rozdělujeme do několika oblastí. Do čelního laloku, většinou tak vidíte, že je to jednoduché, tam, kde je čelo, kde je temeno, tak tam je temenní lalok, týlní lalok je v týlu a spánkový lalok na spáncích. A velmi schematicky každá tahle oblast souvisí s jinou oblastí těch poznávacích funkcí. Takže čelní lalok souvisí s těmi řídícími, temení s pozorností, týlní s těmi zrakově prostorovými a spánkový s řeči a jazyku a taky s pamětí. Je to takové pomezí i s tím čelním lalokem. A nás právě zajímá během toho vyšetřování, jaká ta funkce je narušená, protože my z toho trošku dokážeme odhadnout, v jaké oblasti mozku dochází k těm patologickým změnám, k tomu úbytku těch neuronů. Protože víme, že každý to onemocnění se projevuje trochu jinak, tak pak můžeme z toho zase odhadovat, o jaké onemocnění se jedná. Bude o tom Adel ještě trochu mluvit. Ale tady mám zmínit tři nejčastější onemocnění. Ta Alzheimerova nemoc souvisí hlavně s tou pamětí a tím pádem této oblasti mozku, to ale nemusím už jít do větších detailů. Pak je tady onemocnění z levého tělísky, to je druhé nejčastější neurodegenerativní onemocnění. A to právě začíná většinou v týlním laloku a nezačíná právě poruchou paměti, ale poruchou právě těch zrakově prostorových funkcí. A zase ještě jedno takové složité slovo, frontotemporální lobární degenerace, ta zase začíná většinou typicky tím, že jsou tam narušeny právě ty řídící funkce. Proto je pro nás důležité dělat to vyšetření a vidět narušení vlastně i v té funkci, nejenom vidět magnetickou rezonanci. Je to důležité, aby jsme z toho mohli udělat přesnější diagnostiku a potom i samozřejmě léčbu nastavit. Ta Alzheimerova nemoc typicky právě zasahuje tu paměť a s ní se postupně šíří do ostatních oblastí. Takže tohle by bylo nějaké stádium jedné kognitivní poruchy a jak se potom zhoršuje a ta atrofie, ten úbytek neuronů se šíří po tom mozku, tak to narušuje právě ty řídící funkce, pozornost, řeč a jazyk, zrakově prostorové.
A ještě se tady jenom dotknu takového tématu, na který se často pacienti ptají, nebo nejenom pacienti, ale i jakákoliv laická veřejnost. Genetika Alzheimerovy nemoci. Je Alzheimerova nemoc dědičná? Moje maminka ji měla, budu ji mít taky, moje babička ji měla. Jakou mám pravděpodobnost, že rozvinu Alzheimerovu nemoc? V dnešní době je to tak, že to poznání říká, že u té klasické varianty, to znamená, když ta Alzheimerova nemoc začne ty první klinické obtíže, ty první poruchy s pamětí po 65. roku, tak máme jenom nějaké rizikové genetické varianty. To znamená, že máte větší nebo menší pravděpodobnost tu nemoc mít, ale neznamená, že ji budete mít. Jsou určité onemocnění, které když máte nějaký gen, tak je jako jistota, že nemoc bude. To u Alzheimera s pozdním nástupem není. Ale ukážu vám takové schéma, které je možná do praxe přínosnější, které bylo vypracováno. A to, pokud máte v rodině jednoho příbuzného, který měl Alzheimerovu nemoc, tak máte třikrát vyšší pravděpodobnost, že to onemocnění rozvinete, než někdo, kdo v rodině vůbec Alzheimerovu nemoc nemá. Pokud těch příbuzných bylo více, tak je sedmkrát vyšší než váš kamarád, který v rodině Alzheimerovu nemoc neměl. A co je důležité taky, je, kdy se ta nemoc objevila. Pokud příbuzný onemocněl v mladším věku, tak ta pravděpodobnost je až 20krát vyšší, že to onemocnění rozvinete velmi brzo. Protože čím dříve Alzheimerova nemoc začne, tím je větší pravděpodobnost, že je více geneticky vázaná. A pokud příbuzný ale onemocněl ve starším věku, tak ta pravděpodobnost je zanedbatelná. A my většinou říkáme, když se lidi ptají, jestli mají přijít na vyšetření, nebo kdy mají přijít, pokud někdo v rodině tu nemoc měl, tak se většinou říká, že nejdříve má smysl přijít 10 let předtím, než ten váš příbuzný měl první obtíže. Že pokud babička měla první obtíže 80, tak má smysl 70. Pokud maminka ale měla obtíže už 50, tak je to horší, tak je to opravdu rizikovější. Tady mám zmíněný ještě takový právě gen, který zvyšuje tu pravděpodobnost, který je takový nejvíce známý a na který i my děláme vyšetření. Nebudu chodit do detailů. Je to gen, který v tom mozku vlastně distribuuje tuky. A máme tři formy. Nazývají se podle čísel E2, E3 a E4. Vždycky máme dvě varianty toho genu, takže vždycky budete mít kombinaci buď 2, 2, 3, 3, 2, 3, prostě jakkoliv byste to nakombinovali. A ta E2, pokud máte dvojku, tak je vlastně protektivní, to znamená, máte nižší pravděpodobnost rozvinutí Alzheimerovy nemoci než ty ostatní dva nositele. Ta E3 je takzvaně neutrální. Tu E3 variantu má 78% z nás, to je nejčastější varianta. Ta E2, to má hrozně málo lidí, to je tak 8%. A ta E4, to je ta riziková. To je ta, pokud máte jednu variantu, tak máte až 3 až 4krát vyšší riziko, než někdo, kdo tu E4 nemá. A když máte dvě ty čtyřky, tak je to ještě vyšší. Je to 10krát až 12krát vyšší riziko. Ale pořád to neznamená, že tu nemoc rozvinete. Takže my to vyšetřujeme, koukáme se na to spíše jako rizikovou variantu, jako něco, co víme, že to zvyšuje tu pravděpodobnost, ale neznamená to, že ta nemoc s jistotou bude. Takže jen takové shrnutí je, že Alzheimerova nemoc je progresivní neurodegenerativní onemocnění, to je to schéma, že se to v čase zhoršuje, progreduje a vlastně šíří do toho mozku z toho spánkového laloku dál a existuje tam určitý genetický podíl. Takže pokud v rodině je více příbuzných, má smysl se o to zajímat, má smysl přijít v určitém věku na vyšetření a hlídat se. A tady máme, jak můžeme ty změny odhalit, na to naváže Adéla vlastně s tím vyšetřováním, to je tady až teda. A my děláme klasicky to vyšetření klinické a neuropsychologické. Atrofie mozkové tkáně, to už vidíme na mozkové rezonanci, to už taky jako se dneska dělá při klasickém vyšetření. Úbytek nervových buněk, to s tím taky souvisí, to samozřejmě už jsme schopni vidět na nějakých detailnějších rezonancích. Ale to, co je zajímavé, je,
že my už i tohleto hromadění těch patologických forem proteinu už umíme taky. Už se na to umíme podívat a kdyby k nám někdo přišel ve velmi časném stádiu, tak my teda musíme ale odebrat mozkomíšní mok. A v tom mozkomíšním moku, který se dělá lumbální punkcí, to je vlastně podobné, když jde někdo na operaci třeba s kolenem a dělá se mu spinální anestezie. A v tom mozkomíšním moku my už ty patologické formy proteinů jsme schopni odhalit velmi brzy. Ale v současné době to nemá moc smysl. Má to smysl spíše výzkumně než klinicky, protože, jak jsem říkala, kdyby mě někdo teď řekl, že tam ty proteiny mám, tak vlastně s tím zatím není moc co dělat. Takže je to taková trošku eticky otázka na hraně, jestli diagnostikovat lidi takhle časno, v časném stádiu. V zahraničí se to dělá tak, že se dobrovolníci účastní výzkumu, ale neříká se jim výsledek. To znamená, neřekne se jim, ano, vy budete mít Alzheimerovu nemoc za 20 let. Prostě se udělá ten test, vyšetření a pak se třeba sledují, ale vlastně je to jenom pro účel vědy, není to pro účel léčby, protože ta léčba bohužel není. Tak a třetí, poslední část, ta je praktická a týká se, jak probíhá vyšetření tedy při podezření na Alzheimerovu nemoc. Katka už nakousla a já bych dodala takový ten úplně nejobecnější pohled. Z tohohle hlediska, toho nejobecnějšího hlediska se dá říct, že my doporučujeme, aby člověk přišel na vyšetření, když je mu kolem 60, 65 let, nejdříve, samozřejmě i později, ale nejdříve, kolem 60, 65 let, za předpokladu, že on sám vnímá nějaké subjektivní změny v té kognitivní výkonnosti, nebo že okolí, rodina, přátelé vnímají nějaké změny, to můžeme říct objektivní teda. A navíc v případě, kdy je tam tedy nějaká ta zvýšená pravděpodobnost z pohledu rodinné anamnézy. To je takový ten první, jako nejčastnější tedy čas toho vyšetření. A samozřejmě ten pozdější věk, tam je to jasné, v 70, 80 letech, kdy ty změny podle okolí jsou, tak je nejvyšší čas tedy na to vyšetření určitě přijít. A proč je to vlastně důležité? Proč bychom měli my sami na ta vyšetření chodit? Nebo proč by měla rodina se pokusit domluvit tedy s tím svým blízkým k tomu lékaři jít? To, co nám jako dává tohle vyšetření těm pacientům a té rodině, je čas. Je to čas jako přijmout tu informaci, že to onemocnění je přítomné a to znamená, že v průběhu času se ten stav bude zhoršovat. Všichni se na to mohou připravit, naplánovat si ty budoucí roky a naplánovat si i třeba to období, kdy ten člověk ztrácí jako soběstačnost a začíná být jako závislý na tom okolí, na té své rodině. Důležité a nápomocné také tohle vyšetření může být z pohledu vysvětlení vlastně těch změn v chování, v osobnosti toho člověka. Můžeme ty jeho zvláštnosti chápat lépe díky tomu, že víme, že jsou jenom projevem jeho nemoci. Že to není tím, že nás přestal mít rád, nebo že je na nás naštvaný, nebo že nám to dělá naschvál, což se často stává. Tak můžeme to tedy tou diagnózou vysvětlit. A platí, že čím dřív je ta nemoc diagnostikovaná, ideálně tedy v tuhle chvíli ve stádiu mírné kognitivní poruchy, tím lépe je farmakologicky ovlivnitelná. Tím déle ten člověk v tom stádiu mírné kognitivní poruchy vlastně vydrží a ten pokles do stádia demence, nesoběstačnosti, se tou farmakologickou léčbou může o roky oddálit. Že to je, i když je to nevyléčitelná nemoc, tak je z určitého pohledu léčitelná. No a ta vyšetření také přispívají vlastně do výzkumu a
celosvětově probíhá vlastně výzkum a vývoj té kauzální léčby, tedy léčby té vyléčení té nemoci, a všechna ta data, která vlastně na pacientech z těch vyšetření získáváme, mohou pomoct i jako vývoji tedy toho léku, který celosvětově je tak žádoucí. A v neposlední řadě vlastně ten popis toho stavu toho pacienta je důležitý pro další organizace a odborníky, zejména v těch pozdějších stádiích, kdy třeba už pacient je nesoběstačný a je potřeba třeba pomoc s jeho péčí v různých organizacích, tak když máme to vyšetření prostě detailně popsané a ten jeho stav detailně popsaný, tak ta komunikace mezi těmi odborníky je mnohem snazší. A jak vlastně to vyšetření probíhá, čeho všeho tedy v našich podmínkách v České republice se ten pacient čím vším prochází. Na začátku je vlastně důležité, aby přišel k tomu jednomu, tomu prvnímu lékaři. V ideálním případě je to teda praktický lékař, který zná vlastně tu osobní i rodinnou anamnézu, ale může to být také neurolog, geriatr, psychiatr, to všichni mají kompetence k tomu vlastně to první vyšetření v případě podezření na Alzheimerovu nemoc uskutečnit. Pokud tedy tím prvním lékařem není neurolog, protože to z kapacitních důvodů velmi často prostě není možné, tak tyto lékaři vlastně posílejí v ideálním případě pacienta ke kognitivnímu neurologovi, který má nejvíce znalostí v této oblasti. Tady je i popsané, jaká vyšetření tedy tyto specialisté s pacientem dělají. A to, co vlastně tomu lékaři pomůže ke stanovení diagnózy, jsou takzvaná pomocná vyšetření. Alespoň vlastně jednou za ten život by pacient s podezřením na Alzheimerovu nemoc na 100% měl podstoupit strukturální zobrazení mozku. Je to vyšetření, které se provádí pomocí magnetické rezonance nebo CT. A zejména je důležité proto, aby vyloučilo jiné onemocnění, která způsobují právě kognitivní poruchu. A další pomocné vyšetření, které provádí psycholog, je právě to neuropsychologické vyšetření, které provádíme my. A teprve na základě vlastně všech těchto dat se může stanovit nějaký závěr, stanovit se pravděpodobná diagnóza. Důležité je si říct, že vlastně ta 100% jistá diagnóza je možná až po smrti pacienta, až na základě histopatologické analýzy jeho mozku, ale dneska už s vysokou pravděpodobností je vlastně možné tu diagnózu Alzheimerovy nemoci stanovit a ten ošetřující lékař tedy nastaví léčbu a další intervenci. Já myslím, že tohle vezmu velmi rychle, abychom měli ještě nějaký čas na ty dotazy. Je dobré se připravit, alespoň vědět, co se bude dít, protože to vyšetření, i to základní vyšetření je poměrně detailní, aby vlastně ten odborník, ten lékař pochopil, jak to vypadá, jak se to v čase vyvíjí, tak se ptá na spoustu osobních otázek, na otázky z rodiny, kvůli té rodinné vlastně zátěži, tak ho zajímají i nemoci jako rodiny, sourozenců, ptá se na nemoci toho člověka, ale také vyšetřuje jeho fyziologické funkce a provádí s ním i neurologické vyšetření samozřejmě. Zde bych zmínila hlavně to, že na tyhle ty základní a první vyšetření je velmi důležité, aby pacient měl doprovod nějakého pečovatele, v ideálním případě rodinného příslušníka, protože jak jsme tady už si vysvětlovali, co to je anosognózie, tedy ztráta náhledu na vlastní obtíže, tak může se stát, že ten pacient není schopný podat objektivní informace a proto je důležitý, aby tam byl s ním doprovod, který je schopný ten stav popsat objektivně.
my tedy provádíme neuropsychologická vyšetření a v rámci neuropsychologických vyšetření právě vyšetřujeme těch základních 5 kognitivních funkcí. Na tomto obrázku Katka vysvětlovala, proč nás zajímají tyto kognitivní funkce, protože víme, že Alzheimerova nemoc typicky začíná tedy vlastně hromaděním tedy toho proteinu a atrofií v tom spánkovém laloku a tím pádem se projevuje poruchama paměti. A proč je důležité tedy to strukturální zobrazení mozku magnetickou rezonancí nebo CT, tak to vidíme na tomto obrázku. Tyto techniky, tyto metody nám dovolují jako vyloučit jiné tedy onemocnění, která jsou leckdy léčitelná. Tady vlastně jenom na tom prvním obrázku vidíme mozek, kde v té přední části, v těch frontálních lalocích už chybí část té mozkové kůry. Tady se pravděpodobně jedná o tedy neurodegenerativní onemocnění. Tady na tomto obrázku vidíme tyto zvláštní bílé vlastně úkazy, což jsou pozůstatky po cévních mozkových příhodách. Na tomto obrázku pak vidíme obrovský prostor tady uprostřed, což jsou mozkové komory. A tak to vypadá onemocnění zvané hydrocefalus, při kterém dochází k hromadění mozkomíšního moku právě v těchto komorách. Pacienti, kteří mají vlastně tyto rezonance, tak mohou v tom vyšetření a na té úrovni kognitivní výkonnosti se projevovat velmi podobně. Velmi podobně. Proto je důležité, abychom i nejenom to funkční hledisko zhodnotili, ale zhodnotili právě i tu strukturu toho mozku. V některých případech se doporučují i další takzvaná specializovaná teda vyšetření, o kterém vlastně Katka se taky zmínila. Je to například vyšetření mozkomíšního moku, genetické vyšetření nebo funkční zobrazení mozku. Nebudu teď zabíhat vzhledem k času do detailů, ale tato specializovaná vyšetření se neprovádí tedy rutině, to například z těch důvodů, že některá jsou finančně velmi nákladná, některá jsou pacientům, mohou být nepříjemná, nejsou tak dobře přijímána, některá nám třeba neřeknou takové informace, které potřebujeme, ale v případě některých pacientů, zejména u atypických projevů, u pacientů velmi mladých, u kterých všechno ukazuje na Alzheimerovu nemoc, ale stále jsme si nejistí, protože vzhledem k věku bychom to nečekali, tak může ošetřující lékař i doporučit vlastně ta další vyšetření. A teprve poté, když tedy ta pomocná vyšetření, máme informace z těch pomocných vyšetření, tak přichází, nebo i z těch specializovaných, tak pacient zase ideálně s doprovodem přichází tedy k tomu prvnímu lékaři, který mu tato vyšetření, ta další vyšetření indikoval, a tam se tedy dozví pravděpodobnou diagnózu a sestaví se léčebný plán a naplánuje se další postup. Je určitě dobré, když vlastně stále potom člověk už dochází jenom k jednomu lékaři, který může zachytit ten vývoj těch změn, protože prostě Alzheimerova nemoc je progresivní nemoc a v průběhu času se ty příznaky zhoršují, takže je určitě velmi výhodné, když dochází stále k jednomu stejnému lékaři. To je tedy z té teoretické přednášky vše a my bychom chtěli ještě zmínit, že teda v téhle knize se vlastně dočtete všechny ty informace, které jsme tady dneska říkali, ale i další informace. A tady bych jenom vám ukázala teda ten obsah vlastně té druhé části, o které jsme vůbec nemluvili. Je to část, kterou sepsali odborníci na tato témata. Tu knihu napsal jako kolektiv autorů a specialistů na různé oblasti. Je tady část věnovaná, jak vidíte, farmakologické, nefarmakologické terapii, ale i psychoterapii a nějakým podpůrným třeba sociálním vlastně přístupům.
A pak je tam vlastně část třetí, praktické záležitosti, kde je velmi zajímavé téma věnující se úpravě domácího prostředí, zejména teda u pacientů s těžším kognitivním deficitem ve stádiu syndromu demence, a pak taky informace z oblasti té sociální péče, možností vlastně, jak si nechat pomoci při péči o blízkého, a pak takové nejdůležitější právní aspekty, které u těchto pacientů také pozorujeme nebo se s nimi setkáváme. A pardon, ještě čtvrtá část, tak ta je potom věnovaná vlastně konci života paliativní péči, která je naštěstí v České republice v poslední době velmi, velmi rozvíjena. Já bych jenom doplnila, že ta kniha vlastně vznikla tak, že nás oslovila Žárka Kovandová, ředitelka Alzheimer nadačního fondu, a z prodeje každé knihy, tuším 50 korun, Alzheimer nadační fond. A my to tady děláme reklamu, ale jenom pro to opravdu dobré vůli, že my nemáme teda výtěžky z prodeje, abyste si nemysleli, ale teď je nejlepší doba, abyste si chtěli koupit, protože ona normálně měla cenu 650 korun, většinou se prodávala tak za 500. A teď, protože jsou všechny ty obrovské slevy, tak v tom Albatrosu ji prodávají asi za 195 korun, což je teda opravdu výrazná sleva, oni tam mají nějakých 70% slevu, takže pokud by vás zaujala, tak neváhejte si za tuhle cenu koupit, ještě přispějete i nadačnímu fondu. A chtěli bychom tady moc poděkovat za pozornost, tady máme jenom nějaké kontakty na nás, a teď je prostor, teda kdybyste měli nějaké otázky nebo komentáře, kdybyste s námi chtěli něco sdílet, tak teď je ten správný čas. Jsou určité léky, které mohou ovlivnit i ten kognitivní výkon, pokud se vlastně nasadí včas, už ve stádiu té mírné kognitivní poruchy ideálně, tak mohou vlastně ovlivnit i tu paměť. Oni ten progres té nemoci nezastaví, ale jako prodlouží nějaké to stádium té mírné kognitivní poruchy, kdy ten člověk ještě je soběstačný a má jenom třeba mírné obtíže. A oni nějakou dobu fungují, ale jak ta nemoc progreduje, jak postupuje a ty příznaky se zhoršují, tak pak už nastává chvíle, kdy už to jako ani ty léky na to nestačí. A pacient se i tak jako dostává do teda stádia syndromu demence. A pak jsou léky, které ovlivňují právě ty neuropsychiatrické symptomy, které často jsou jako pro pacienta i pro to blízký okolí vlastně mnohem náročnější a jako víc nepříjemné, právě ta deprese, úzkost, neklid, ta agresivita, tak na všechny tyhle ty projevy vlastně je celá řada jako léků, které mají velmi dobrý efekt a můžou vlastně některé ty symptomy úplně jako vymizet díky nim. A ta kvalita toho života je bezesporu mnohem lepší. Nejdou zastavit. Nejdou zastavit, jdou zpomalit. Jo, tam jde o to, že neexistuje kauzální léčba, to znamená, která by to vyléčila, ale je to takzvaná symptomatická léčba. A ono to zní jako, že je to nic moc, ale když máte blízkého, pokud bude o 5 let díl ve stádiu, kdy bude soběstačný versus to, že bude opravdu už ve stádiu demence, tak to je velký rozdíl. Takže podle mě to za to stojí, ale opravdu až teda stejně ve stádiu té mírné kognitivní poruchy. A příští rok, tuším, doufáme, bude i nová léčba, která se skládá, která je vlastně to bylo infuze, které se budou dávat právě proti tomu konkrétnímu proteinu. A ta slibuje tedy ještě výraznější zpomalení. Opět nevyléčí onemocnění, ale mělo by výrazněji zpomalit. Že to je teď, k čemu se teď ta naše odbornost upíná, že doufáme, že to pomůže více. Ale jak říkala
Adéla, teda taky opravdu důležité, že se můžou léčit i ty přidružené neuropsychiatrické příznaky, ale i ty somatické obtíže, protože velmi často ten člověk třeba přijde a má strašně moc léku zbytečně, které třeba můžou zhoršovat ty obtíže, nebo má vysoký cholesterol, vysoký tlak, to jsou věci, které zase budou zhoršovat ty kognitivní obtíže. Takže celkově ta léčba se třeba upraví tak, aby pomohla tomu člověku. Ani nemluvíme o tom, že jsou léky, které naopak můžou způsobovat i ten kognitivní deficit, výrazně ho zhoršovat, co jsou třeba nějaké léky na uroinfekce. Takže to je jako velmi důležité vůbec vlastně podívat se na tu léčbu celkově, co ten člověk bere, protože opravdu v tom vysokém věku někdy pacienti přichází s ohromnou hromadou léků, které navzájem se tak narušují, že opravdu ten stav zhoršují. A i mírná úprava může opravdu pomoct potom v tom běžném životě. Tak jo, tak jestli už nejsou žádné dotazy, tak my budeme i muset, teď jsme naplnili čas, tak vám ještě jednou moc krát děkujeme, že jste se zúčastnili i v dnešní covidové době a že jste tady byli s námi přítomní a poslouchali nás a přejeme hodně zdraví a i hezké Vánoce brzy. Děkujeme.